Takže žádné dotazy nejsou, vše bylo vyčerpávající? Tak pak přistupme k tomu losování, to už jsem naznačil, takže je tu losování účastníků do základních skupin pro turnaj v Přerově. Už vidíte i zobrazení skupin, takže v tuto chvíli bych znovu předal slovo pánům Kamilu Kleníkovi a samozřejmě panu Gerhardu Knopovi, protože tito dva vylosují účastníky. Pan Kleník, prosím. Celkový systém soutěže jednotlivých turnajů je, dalo by se říct, pro každý turnaj shodný. Samozřejmě záleží na počtu účastníků a kapacitních možnostích hřišť jednotlivých organizátorů. Tady pro Přerov jsou k dispozici 3 dvorce, to znamená, že my jsme neomezovali kapacitu přihlášených týmů ničím, to znamená přihlášených týmů je 21, systém je rozdělen do základních 4 skupin po 5, tady v Přerově je 21 účastníků, takže nakonec vylosujeme jednu skupinu, která bude 6členná, z nichž budou postupovat první 2 do playoff a následného semifinále a finálových zápasů. Pro lepší přehled a dalo by se říct větší objektivitu jsme rozdělili ve spolupráci s sportovně technickou komisí Českého nohybového svazu týmy do výkonnostních košů, ze kterých budou losováni do jednotlivých skupin. První výkonnostní koš jsme nasadili rovnou do jednotlivých skupin z jednoho prostého důvodu, protože tyto 4 týmy, které můžete vidět za námi, jsou co se týká České ligy, nejlepší 3 celky posledního ročníku 2010 a k ním jsme samozřejmě přiřadili úřadující mistry světa ze Slovenska, což je tým DPMK Košice, kteří i v tomto složení hrajou běžně za svůj domovský klub. Ještě bych jenom dodal, že Pavouk se potom bude vyvíjet tak, že skupina A a B bude postupovat do vzestupného Pavouka a skupina C, D také spolu, proto jsme nalosovali nebo nasadili proti sobě jednoduchým klíčem, kdy český mistr jde do horní poloviny Pavouka, to znamená skupina A. Český vícemistr, což jsou Modřice, jdou do skupiny D, do spodního Pavouka. Pak Liapor Karlovy Vary opět nahoru jako 3. slovenské soutěže k Šacungu. A jako nejlepší tým zahraniční DPMK Košice logicky do spodní části opět tohoto systému. Takže v tuto chvíli úvodní nasazení máme a začneme losovat jednotlivé skupiny z druhého výkonnostního koše do jednotlivých skupin. Požádám tady zástupce hlavního partnera BIT Automotive, aby vylosoval pro skupinu A prvního účastníka. Tak, skupina A je to maďarský mistr Solnok. To budu dávat tady trenérovi, který se za to... Prosím, a jo, ještě bychom to měli asi ukázat. Právě. Prosím vás, je to člověk z VADu. Je to člověk z VADu, aby tam nebyly nějaký... Točte to. Tak. Vedu. Tak, skupina B. SKN Žatec. To budu točit. Jo, ty to otáčej, prosím. Zamícháme, prosím, ještě jednou, jsou tam 2 možnosti. Tak. Skupina C, FT Riviera Tigers, švýcarský mistr. A pro kontrolu posledním týmem, to znamená do skupiny D, NK Klimax Vsetín A. Počkáme chvilku na doplnění do skupin. Máme? Tak, poprosím našeho sekretáře o doplnění osudí a zamíchání. A můžeme losovat 3. výkonnostní koš. Takže skupina A opět. Skupina A, SK Šacung VHS Benešov 1947B. To nepůjde asi, ne? Šacung je v Ačku. To znamená, tam budeme muset zpátky do koše, nebo vylosovat další účastníka, protože jedním z podmínek je, že družstva A a B z jednoho dílu nemohou startovat v základní skupině, takže vrátíme posléze. Takže skupina A, T je Spartak Čelákovice A.
Skupina B. Musíme znovu přelosovat, protože to je problém přímého přenosu, takzvaně SKP Liapor, SK Liapor Karlovy Vary B. Nemůžou být v stejné skupině. Takže další startující. Skupina B, T je Spartak Čelákovice B. Poprosím, abych to vybral, protože si myslím, jestli nevím, která je která. Dobře. Tak, skupina C, SK Liapor Vitek Karlovy Vary B. A kontrolu poslední. Skupina D, SK Šacung VHS Benešov 1947B. Takže teď bychom měli mít doplněny tabulky o třetí výkonnostní koš a nyní je poslední výkonnostní koš čtvrtý, kde jsou ostatní týmy zbývající. Až na 21. tým, který samozřejmě startuje na druhou divokou kartu pořadatele, je to prvoligový tým, to znamená druhá nejvyšší soutěž, tak proto tento tým B Přerova nebude v tomto osudí a bude teprve pro něj vylosována skupina až na konci celého losování, do které skupiny přijde. Takže prosím, můžeme pokračovat. Takže od začátku skupina A, NK DPMK Košice B, pokud je to možné. Je to možné. Skupina B, NK Klimax Vsetín C. To možné. Skupina C. T je Sokol Modřice B, ale to není, to musíme přelosovat, protože tam už je Modřice A, to prosím vrátit do osudí. Takže skupina D, T je Slavoj Český Brod. Teda skupina C, pardon. Skupina C. Skupina C. A skupina D, T je Spartak MSEM Přerov A. Tak, můžeme pokračovat. Opět od začátku skupina A. Skupina A, T je Sokol Modřice, Exmos Modřice B. Je možné. Skupina B. Zahraniční účastník NK Revúca ze Slovenska. Skupina C. NK Klimax Vsetín B. To je možné? Ano. Poslední skupina D. T je Avia Čakovice. Tak, já bych poprosil jenom o kontrolu vizuální, zdali v každé skupině se nenacházejí týmy ze stejného oddílu. Si můžu našeho sekretáře poprosit o vizuální kontrolu těch tabulek. No a teď nyní losujeme doplňující tým na divokou kartu pořadatele, T je Spartak MSEM Přerov B, kterému vylosujeme jednu ze 4 skupin. Nemůžou být Dčko, jo? A nemůžou být ve skupině D, logicky. Takže je to skupina A. Tak, tímto je, bych řekl, losování ukončeno a předávám slovo, jestli má něco k tomu hlavní losující, tak našemu průvodci, panu Zikmundovi. Já bych asi začal úvodní otázkou na Jiřího Doubravu, co říká v skupině, ve které se nachází jeho tým, jaké šance, síla, co očekává. Tak šance se těžko dají teďka určit, protože některý kluky jsem na jeden dopad vůbec hrát neviděl, ale když se na to takhle zběžně podívám, na tu svoji, nebo naší skupinu respektive, tak jsem rád, že jsme narazili na Modřice A, kde 2 hráče znám, jsou to kluci, kteří jsou taky v reprezentačním kádru, potom tam vidím Vite Automotiv Karlovy Vary Bčko, tam si troufám říct, že
bude přeci jenom velká zkušenost u těch kluků, jestli se nepletu, tak tam startuje Jirka Dvořák, takže na to se taky určitě těším, bude to kvalitní zápas. A potom vidím, že do naší skupiny ještě přibylo naše Bčko, naše tím myslím šacunský Bčko. Ne, on tam pan kolega sekretář trošku tam, Třetím B tam. jak tam To je dává třetím sestavy B. jednotlivě, Tak došlo k záměně, To by bylo tam byla není skupina doplnění těch smrti. jmen. tam není solno. To byla skupina smrti, to ne. Takže se domnívám, že jsme tam měli Vsetín, kde Vsetín a byl, Brod. Že jo? Máme všechno poznamenáno kde tady. byl bývalý slovenský Na reprezentant papíře. Novosad, takže tam taky očekávám kvalitní utkání, kde budou rozhodovat opravdu balóny. Takže jsem spokojený, protože ta skupina je vyrovnaná, jak se říká, čím lepší skupina, tím jednodušší pavouk posléze. Nicméně ty ostatní skupiny, třeba skupina B je taky poměrně dost nabitá a potom záleží na tom, kdo bude z prvního nebo z druhého místa. No, v tuhletu chvíli nějaký ambice, určitě postup ze skupiny, ale jak říkám, bude to těžký boj. Takže děkuji a při pohledu na skupiny určitě k tomu má své i reprezentační trenér, jak se dívá třeba na šanci jednotlivých týmů, to má kdo by mohl přeházený. postoupit a jak by mohl vypadat třeba v finále. No, prosím. No, tak já to moc ještě tady odsaď, tak z toho mého úhlu nevidím tak dobře, ale tak samozřejmě šance by měly mít ty kluby, které tam mají nejvíc jako zástupci těch reprezentantů, ať už z naší republiky nebo Slovenska. Já se jim domnívám, že teda pokud se to pokazí cestou, tak je to jejich věc, jo, v té skupině, protože pak půjde 1 na 2, že a tak dále. Čili městná skupina, tady je to jasný u Jirky, tam si myslím, že ty 3 týmy svedou vyrovnaný boj o to postupují 2 místa. No a ve skupině, já to tady odsaď dobře nevidím, abych teda pravdu řekl, že se tady leskne, ale No, je to tam hlavně špatně. jo, je to tam ještě špatně. No, myslím si takhle stručně, že jo, samozřejmě jim potvrdit, my tam koukám, kde je ten výběr, ten žatec, v které skupině je? Bčku, jo. A ty jsou pomožte mi, s Varským Máčkem. No. Hmm. Ne, Máčkem. Ano, Vary A, Setín A. ten tam nepatří, Setín A tam nepatří. Riviera Tigers tam taky nepatří. Takže tam je to ještě, tam na tu otázku, protože až se to srovná, ale jsou samozřejmě ty formace, které mají u sebe reprezentanty, jako je třeba propojení Vanke Chytra, jako je propojení Mrákava Vít a tak dále, kde jich je víc, v brněnské sestavě, tak ty by měly mít největší šance. Já bych byl rád teda za mě, bych byl rád, kdyby v těch posledních 4 byl nějaký zahraniční účastník do televizi, jestli tady Švýcaři nebo Maďaři, samozřejmě je to pro tu televizi obohacení a bych za to rád. No. A samozřejmě bych byl rád hlavně, aby se taky projevil někdo z těch nereprezentantů, no, aby tam někdo vyplaval svojí výkonností a mě překvapil.